Ahoj, já vás vítám, Pavel z kanálu Majtes.cz. V tomto videu bychom se měli věnovat instalaci tohoto displeje, který jsme si představili v předešlém videu při rozbalení produktu. Prvotně budeme potřebovat rozdělat vlastně spodní část tady toho sloupku a vlastně výdechovou část toho sloupku. Potom budeme protahovat kabeláž tady napájení sedačce, k ovládání sedačky. Takže přistoupíme nejdřív k rozdělání teda spodního dílu sloupku. Je důležité zase používat teda tyhle ty věci, abyste si neponičili plast. Jo. Tak. Tady jsme si nezvedli sedačku. Takže ještě. Vidíme, tenhle ten díl nám drží na raz, dva, tři, čtyři, na pěti svorkách, jo? Abyste věděli příště, až to budete rozbalovat, kde to drží. Tak. Tohle je ten systémový konektor, do kterého my se potřebujeme napojit. Ale nejprve musíme ještě oddělat tuhle část. Vememe si zase špetličku. Tak. Velice opatrně, ať si nepodničíte nic, to opravdu. Jo, sice tenhle díl už jako asi potřebovat nebudem. Tak. Oddělali jsme tenhle ten teda vršek. Jo, už tady máme nějaký konektory. Ještě než je odpojíme. Tak je důležitý. Tak. Vlezeme si na přední panel do systému. Do bezpečnost. A vypojíme napájení. Vypneme napájení, jo. Vypnout malý, určitě chcete vypnout napájení. Chcete napájení znovu zapnout, se šlápněte brzdu, jo? Takže vypnout napájení, tak. Tím by se měli ochránit ten náš systém, toho auta. Tak. Jednoduchým způsobem, je to na ty klipsíky, jsou to autokonektory. Vypojíme. Tak. Dále pryč, můžeme ještě porovnat vlastně. Jo, ty plastíky relativně hodně podobný, možná maličko tmavší je tenhle plast, jo, u toho displeje. Tak. Teď už potřebujeme kabeláž protáhnout. Takže je to lepší vzít si to ze spodu. A tady v tom rohu vlastně zhruba někde. Protáhneme káblik, máme ho tady, jo. Tady máme záslepku, nastávající konektor pro napájení USB-C portu, zaslepíme, tak káblik schováme, tenhle ten nebudeme potřebovat. Tak, přistoupíme k rozdělání toho systémového konektoru. Zase tady možná se použít. Tak. Takhle. Hlavně zacvaknout. Máme zapojenou jednu část, zapojíme druhou. Tak, tohle budeme muset nějakým způsobem učesat, aby se nám to sem všechno vešlo. S tím se ještě pohraju potom. Tak, přijdeme nahoru. Tak, zapojíme samotný displej. Pardon. Tak, zase překontrolujeme si konektůrky, zapneme, tak, ještě než to pak všechno uklidíme zpátky a zapojíme, tak si to překontrolujeme, jestli nám ten display najel.
Tak, teďka tady máme jedno místo, já už jsem si to předpřipravil. Tady se hodně špatně protahuje tenhle ten kabel. Je dobrý použít třeba dva šroubováky, dát si to po to a mezi tím protáhnout kabel. Jo. Opětně ho musím dostat teda nahoru tady. Jsme se trošku zadrhli, taky budeme dělat zadělávat, až se nám to podaří celý rozchodit. Takže se zkontrolujeme, tak aby nás odpadl kamblik. Tak, jestli ustekuje teď. Máme zapojeno vlastně tady. Tak, teď musíme přejít teda dopředu zapojit tu sedačku. Ještě si protáhneme ten kabel, ten protáhneme vlastně tím stylem, že si ho schováme tady potom jakoby pod tady. Pod ten kobereček. Ale nejdřív teda se ho půjdeme zapojit, aby jsme věděli, jakou máme rezervu případně v kabelku. Takže jdeme dopředu. Takže jsme přešli sem, dopředu přední sedačce, vlastně k ovládání sedačky a musíme tam včlenit tenhle ten člen. Jo, není to, je tam hrozně blbý přístup. Není tam moc vidět. Já jsem si to tady jakoby předpřipravil ten konektůrek, aby jsme natáčeli dlouho. Takže je potřeba jeden díl zapojit sem. Tak. A tady ten díl vlastně musíme vrátit zpátky do konektůrku. Teď přemýšlím, jak bylo. Takhle. Tak. Dáme to tam a zacvakneme. Tak, to je vepředu tady všechno. Tak, mezi tím jsme teda přišli dozadu zase do vozu. Aktivovali jsme si brzdou vlastně systém vozu. Můžeme tady vyzkoušet display, stačí kliknout na to, už vidíme, že nám funguje. V tomhle videu vyzkouším jenom základní funkce, aby jsme viděli, že máme zapojení správně, máme zaplý výdechy, vlastně nám to funguje. Tohle nám funguje, jo, slyšíte, přidáváme, ubíráme, takže si to vypneme teďka, zkusíme si sedačky, vyhřívání krásně funguje, všechno vypneme, přejdeme na kontrolu sedačky, to když tak poprosím našeho kamaráda Robínka tady, aby dal pohled zezadu, aby jsme viděli, že ta sedačka se vlastně hejbe s tím, když my vlastně s tím pohybujeme. To je ta funkce, jak jsem říkal, je to dobrý, když dáváme vlastně nějakým způsobem dítě tady do sedačky, tak si můžete tady s tou sedačkou hrát ze zadní pozice, nemusíte vlastně přecházet to. Takže tímhle bychom to. Základní funkce nám fungují, to, co ten displej pak ve finále ukáže, nebo to, co dokáže vlastně, ty multimédia a všechno, to si ukážeme v dalším videu, aby se neměli zbytečně dlouhý videa. Takže teď ho vypnu. Tak. Musíme si tady srovnat ty kábliky naše, máme jich tady poměrně dost, aby jsme vlastně při tom, až budeme zandavat display, tak aby se nám tady něco neskřížilo. A měli jsme volný vlastně ty průruchy. Nám všechno pasuje. Tak. Máme přikrytý zadní displej. Zkoušíme ještě jednou tu klimatizaci. Koukneme, zase zkoušíme, vlastně, na close,
Tak důležité je, že panel jde i vypnout, vlastně, když vzadu nikoho nemáte, tak aby zbytečně nebral další energie. Ono to sice moc nežere, je to IPSko, takže moc nežere. Tak, zakryjeme ten spodní díl. Tam jsem si teda bohužel nepřipravil ty kábliky, tam se to musí ještě jakoby hodně schovat. Máme zakryto. Panílek úspěšně nainstalovaný. Není to zas tak složitý. Ještě si pak tady schováme vlastně tenhle ten káblík. Jo, ten použijem tady vlastně tu mezeru, aby to vůbec nebylo vidět. Ještě si ho stáhnu tady. Takhle. Zpracování tady u ty tefly vzadu teda není nic moc, ale máme to zakrytý. Nikde nám káblik nekouká, vlastně vychází až tady v zadních těch pozicích. Tak. Takže tím je asi instalace ukončená. Jak jste viděli, říkám, není to až tak složitý, ale ne každý se do toho určitě pustí. Já jsem rád, že se nám to povedlo relativně rychle a že video nebude dlouhý. To, co vlastně ten display umí, já se s tím trošku pohraju, až budeme vědět všechno, tak natočím zase nějaký videíčko, kde uvidíme, co se dá ovládat, co tam můžou hrát děti, jaký vidějí videa a takovýhle věci. Takže za mě v tomhle videu asi všechno. Těším se, až to začneme používat, hlavně teda prckové. A uvidíme se u dalšího videa, budeme instalovat ten přední displej. Díky moc za pozornost, mějte se. Naschle.